Jsme v Moravské Nové Vsi před budovou obecního úřadu, která byla poničena tornádem. Ale nejen to, že byla poničena tornádem, ale taky potřebuje celkovou rekonstrukci. Cházíme s paní starostkou městysu Moravská Nová Ves na staveniště, abychom zjistili podrobnosti. Nacházíme se na staveništi v budově radnice. Tady jsou práce v plném proudu, všechno probíhá v podstatě bez problémů. Samozřejmě, že se nějaký zádrhel najde, protože je to stará budova. A vždycky nám něco stará budova ukáže, co jsme neviděli. Práce jsou v plném proudu a budovu čeká kompletní rekonstrukce. Paní starostko, proč je tady nutná taková velká rekonstrukce? V podstatě budova byla ve středu cesty tornáda, takže ten zásah budova dostala opravdu velký. A jednak je to stará budova, možná jedna z prvních nebo nejstarších v obci. V podstatě je to původně fara, která se předělávala v 90. letech na budovu úřadu. A protože už je to asi 30 let, tak aby nám všechno mohlo sloužit dalších 50 let, je potřeba předělat všechno ostatní. Protože kdybychom to spravili a za 3 až 5 let to znovu rozsekávali a dávali nové věci, tak by to bylo opravdu škoda. To znamená, pokud tomu správně rozumím, tak některé prvky, které byly zrekonstruovány, už jsou zastaralé a je třeba je vyměnit. Ano, nebyly až tak poškozeny, aby se nedali používat, ale protože už byly zastaralé, tak jsme shledali, že by to bylo dobré vyměnit, aby mohla dál budova sloužit dalších x let. V budově je již zabudovaný výtah, to znamená bezbariérový přístup pro méně pohyblivé občany. Zhotovitelem stavby je firma FKB Břeclav. Při rekonstrukci byly odhaleny také zajímavé prvky. Jsme v prvním podlaží nadzemním, a v podstatě tady byly rekonstrukcí obnažené stropy, oddělaly se schované palachové stropy a objevily se takové krásné staré dřevěné stropy. Moja snaha byla, aby se zachovaly, ale bohužel z bezpečnostního hlediska protipožárního to nebylo dovoleno, takže budou zakonzervovány a zase zakryty. Je to škoda, ale bohužel dnešní pravidla jsou neúprosná. Pokud mluvíme o kompletní rekonstrukci, jedná se o nové rozvody vody a kanalizace, s tím související také rozvody elektřiny a následně i podlah a obkladu na sociálních zařízeních. Jaké je plánováno vytápění? Vytápění bude klasické, na plyn, z toho jsme neustoupili, budou měněny tedy kotle, které už opravdu jsou 30 let staré. Naše snaha, co jsme sem ještě trošičku přidali nebo možná pozměnili z původního projektu, je zase bezpečnostní zařízení, protože jsme zjistili, že každá veřejná budova má jiné bezpečnostní zařízení, takže systém na základní škole prvního stupně, systém na základní škole druhého stupně, i přístavby a obecního úřadu jsme sjednotili, takže připravujeme v podstatě jednotný bezpečnostní systém, kdy na elektronické karty by se měly dostat podle vstupu, který mají oprávnění. Také by vás mohlo zajímat, jak bude budova nově uspořádána. Budova je zrekonstruována v podstatě od základu, bych řekla, bude trošičku postavený jinak, to znamená, že kancelář starosty, místo starosty a účetních bude v prvním nadzemním podlaží. To, co lidi nejvíce využívají jako podatelná matrika, bude samozřejmě v přízemí spolu s poštou a obřadní síň, která bude v podkrovních půdní ve stavbě, tak tam bude krásná velká obřadní síň. Kdy se plánuje dokončení rekonstrukce? Dokončení se plánuje v podstatě o prázdninách, mělo by to být v srpnu, nic nebrání zatím tomu, aby termín byl dodržen. V souběhu s rekonstrukcí radnice probíhají také opravy na základní škole druhého stupně, kam jsme se přesunuli. Zde je zhotovitelem stavby společnost VHS Břeclav. Tady zrovna stojíme v tělocvičně, která měla asi celkem oproti projektu hodně problémů, protože budova je 94 roku stará. Větší zásahy se tady nedělaly, byly to vždycky jenom kosmetické věci. V podstatě konstrukce nám ukázala, když byla obnažená, že je potřeba jej staticky zpevnit, takže jsou tady umístěná dvě lana, které zpevňují tu část tělocvičny, tu část budovy, kde je tělocvična. Musela se tady měnit podlaha, protože byla nedostačující, respektive to podlaží, co tady bylo pod parketama, a v celé budově budou vyměněny samozřejmě veškeré vodovody, kanalizace,
bude to zase sjednocený bezpečnostní systém a samozřejmě elektřina. Jedná se o komplexní rekonstrukci řádově v částkách 40 milionů. A kde teď momentálně děti jsou, kde se učí? Děti jsou teď přestěhované do kontejnerové školy a tři třídy máme, kde sídlila základní umělecká škola. My říkáme číslo popisu 117. To znamená nad poštou. Kontejnerová výuka je plánovaná až do konce tohoto školního roku. Zatím nenasvědčuje nic tomu, že by se stavba měla zpomalovat, takže v srpnu by mělo dojít předání. Sice bude to takové šibeniční, zase se stěhováním zpátky, ale doufám, že tady ty termíny dodržíme. Jaká je výhoda kontejnerové školy? Výhoda je především to, že děti jsou doma. Nemusí dojíždět, nemusí se trápit tím, že nestihnou autobus a podobně. Nicméně si myslím, že to bylo velmi dobré rozhodnutí, protože jsme inspirovali i ostatní školy nebo ostatní zřizovatele škol, aby tak učinili. Minulý týden jsem byla třeba v Drahanovicích u Olomouce, kteří se inspirovali reportáží v televizi, skontaktovali se s náma a právě minulý týden jsem byla na otevírání. Stejně jako na radnici, i zde je nutná rozsáhlá a kompletní rekonstrukce nejen z důvodu stáří budovy 94 let, ale hlavně i kvůli dětem. Taky je důležité pořádná oprava z hlediska toho, aby za 5-10 let se nemuselo zase do budovy šahat a děti se nemuseli stěhovat a zase celé martýrium podstupovat znovu. V průběhu rekonstrukce nastaly změny oproti původně plánovanému projektu. Původní projekt řešil půdní vestavbu nebo přípravy na půdní vestavbu, to znamená vybudování dalších schodů do patra a vnitřní výtah. Výtah, který by měl být vybudovaný vevnitř. My jsme tady toto změnili, protože jsme si nechali udělat předběžný statický posudek, který teda nám říkal, že je důležité budovu hodně staticky podpořit. To by znamenalo, že by jsme stavbu odložili o několik měsíců, aby jsme zjistili, jestli ta 94-letá budova by tu půdní vestavbu vůbec unesla. Už tady toto rozhodnutí, že by se prodloužila stavba a změnama klimatu, které nám byly doporučené, nedávat půdní vestavbu. Nicméně o další prostory by v budoucnu škola neměla přijít, protože tady je přístavba školy, kde se vyloženě nabízí udělat tam další patro. Nechali jsme zpracovat výtah venkovní, to znamená, že až tak nezasahuje do nosných konstrukcí, budou tam jenom v podstatě otvory, aby se přešlo z výtahu na chodbu. O ty prostory výtahu v podstatě ta chodba bude rozšířená. S jakým vytápěním školy se počítá? Vytápění je plynové, je tady plánovaná rekuperace, která se bude dělat, což teda výrazně sníží náklady na energie, nicméně se cesty připravují k tomu, aby tady do budoucna mohly fungovat tepelné čerpadla. Radnici i školu nyní čeká spousta prací na opravách a my držíme pěsti, ať se vše stihne tak, jak má a v plánovaných termínech.